My se můžeme samozřejmě na tenhle ten způsob, jakým se díváme na nějaký vývoj, evoluci, podívat i z pohledu toho, jak, jak funguje náš mozek, jak funguje náš nervový systém. A náš západní svět je především orientovaný na tu levou hemisféru. Levá mozková hemisféra zajišťuje spoustu a mezi ty hlavní, hlavní, záležitosti, které má na starosti, patří jazyk a řeč. Což je samozřejmě v té naší epoše strašně důležité, protože je to způsob, jakým komunikujeme, jakým se můžeme věci dozvídat, porozumět jim, ale vždycky to tak nebylo. My jsme si povídali o tom, že jsme pravděpodobně v rámci jako nějakých cyklů věků byli dříve schopni komunikovat na jiné úrovni, že jsme věděli, kdo si co myslí, vnímali jsme, cítili jsme myšlenky druhých lidí, a teprve ve chvíli, kdy se naše vědomí natolik zúžilo, že jsme nebyli schopni vlastně spolu komunikovat, tak musela být vynalezena řeč, aby jsme byli schopni spolu vlastně nějakým způsobem vycházet. Ta levá hemisféra samozřejmě má na starosti ještě takovéto logické, racionální, analytické myšlení. Věci rozebírat na kousky, rozbít je na ty atomy, rozpitvat toho člověka, protože my tu duši, jako, když tam není, když ji tam nenajdeme jako nějakou strukturu, když vědomí nenajdeme jako nějakou strukturu, tak musíme vymyslet, že to je teda funkce té vysoce organizované hmoty toho mozku, jako to vědomí, že je to výsledek evoluce té hmoty. Matematické myšlení, sekvenční myšlení, lineární vlastně jako vnímání času, lineární vnímání, taková ta příčina, důsledek a linearita toho světa. Zatímco ta pravá hemisféra, ta není takhle přímo jako orientovaná a ona má za úkol hlavně naši kreativitu, vnímání, emoce, cítění, to co, to, co tady většina teď je žen s námi, takže vy ženy k tomu máte blíž, máte více otevřenou tuhletu dimenzi, to vnímání a cítění a schopnost syntézy, třeba jo. To je to, na rozdíl od té analýzy, kdy věci rozebíráme na kousky, tak syntéza je to, co spojuje dohromady, to, co nám dává schopnost vidět ten větší obrázek multidisciplinarita, být schopen vnímat to, čemu se říká ten renesanční člověk, jo, že uh, někteří lidé jsou schopni porozumět mnoha oborům, mnoha a mnoha oborům a ty vlastně spojit a vidět je v tom kontextu kte, a teprve potom vlastně dávají ty věci nějaký uh, smysl, uh, než když je rozebíráme jenom jako na kousky. A také, také vizuální vnímání a schopnost uh, představivosti a podobné věci. Ale teprve potom v kontextu uh, obou dvou těch hemisfér, vlastně ty věci se začínají propojovat a začínají se sjednocovat. Teď už víte, co co to znamená, jako sjednotit. Že jo, jarmo, uh, který neplatí jenom uzvířat, ale je to ta yoga. Yoga je to propojení, je to propojení do té jednoty. A je to i propojení pravé a levé mozkové hemisféry. A tudíž každý člověk může alespoň v malém využívat úplně jednoduché, obyčejné nástroje, jak docházet ke spolupráci těle těch dvou oddělených, zdánlivě oddělených světů. Kdybychom měli hledat v životě aktivity, myšlení, Informace, moudrost, která nám propůjde tyhle, ty, tyhle ty dva způsoby, jakým můžeme nahlížet na svět. Což ten západní svět úplně jako nedělá. On nás hodně vede k té levé hemisféře, k tomu jsou vychovávány děti a k tomu jsme potom vychováváni ve školách a k té práci. A ta práce je zase jenom jako jednosměrně zaměřená. Proto snažte se udržovat nějaký čas, který je zaměřen na tu pravou hemisféru. A 10 minut práce s pravou hemisférou vám udělá víc než 3 hodiny s levou, protože tu levou my máme velmi dobře rozvinutou, pravou velmi málo. Jakákoliv forma kreativity, sebevyjádření, ať je to umění v jakékoliv formě, tanec, malování, kreslení, tohle je jako obrovský zdroj toho hledání balanců mezi těmito dvěma ve smíry, které my, když propojíme do jednoty, tak teprve potom dokážeme integrovat naše myšlení, vnímání, cítění do nějakého celku, který nám umožní lépe navigovat v tom životě, ve světě, jak v tom materiálním, tak v našem vnitřním, emočním, psychickém. A teprve potom propojení toho našeho evolučně nejmladšího mozku, což jsou ty přední laloky a jejich propojení z, toho, z té páteře centrálního nervového systému, z té části toho mozku, který je vedený k tomu přežití, ten je, ještěří, nebo jak se tomu říká, abych to řekl správně, no, teda ten primitivní jako mozek, tak my jim potřebujeme přesunout tu energii do těch předních laloků a jejich vlastně propojení a syntézy. A potom se teprve stáváme jako celistvími a propujeme ten život na mnoha dalších úrovních. Ta dominance té levé hemisféry má mnoho důvodů v tom západním světě. Především je to jako ten ten vzdělávací systém, preference v kariéře, v tom, co je uznáváno tím západním, tou západní společností vlastně za úspěch. Ty, ty důsledky toho jsou, jsou daleko sáhlé. My si je nedokážeme úplně uvědomit do té doby, než máme právě tu schopnost té interdisciplinarity a podívat se na ty uh, problémy z širšího pohledu. Jo, je to potlačení kreativity, uh, potlačení našich emocí, to nedostatečné využívání té pravé hemisféry nás potom nevede k tomu. Uh, Správnému využívání a kontroli našich emocí. Jo. Intuice, emoce, vnímání světa, kreativita tohle, když je potlačené, tak potom my nejsme schopni jednat ani v těch běžných věcech správně. A to samozřejmě vede ke stresu a k neúplně dobrému duševnímu zdraví té západní společnosti. Když se podíváte, že 40-50 dětí na střední škole nebo osmákům a má nějaký duševní problémy, v podstatě se dají jako dát do krabičky střední nebo vážné psychické problémy a dostávají prášky, tak něco s tou civilizací není úplně v pořádku. A to potom vede k těm patologickým jevům a třeba i k degeneraci mozku a degenerativním onemocněním v pozděj, pozdějším věku, o kterých jsme se už bavili. A to demence, Alzheimer... A další nemoci, které jsou vlastně jako velmi dalším silným signálem toho, že něco není v pořádku v tom způsobu, jakým ta západní civilizace funguje. Že je prostě jednostranně zaměřená. Je spousta možností, jak tu, tu spolupráci vlastně vytvořit. Ty věci, které jsem říkal, napravovat to fungování té pravé hemisféry, vést k nějakému větší, většímu využívání a potom všechny ty techniky, metody z různých duchovních cest, yoga samozřejmě, dechová cvičení, práce s energií, meditace, holotropní dýchání a další věci. K holotropnímu dýchání se trošku dostaneme dneska, maličko. Ne, že bychom ho dělali, ale, ale budeme si povídat trochu o staní slovu grofluji. Další, další techniky, které využíváme v joze. Kriatechniky, meditace, stavy Samádý, mudry, mantry. Všechno, co jste si vyzkoušeli, vlastně vede k tomu jako propojení těch věcí. Existuje na to řada výzkumů, které, které jsou tvořeny tou západní vědou a medicínou, které mluví o tom, jaké benefity vlastně má yoga, meditace, spiritualita, třeba modlitba na rozvoj našeho mozku.